Hov, hov, hov. Fíku, Fíku, ty seš nemocnej. Nejsem. Fíku, zakašlej. Seš nemocnej, Fíku, tady máš míso. Je ocucaný. Mám svoje, dítě nechce. Fíku, ti se ven proběhnou, co tady sedíš a čumíš na televizi. Hov, hov, hov. Fíku, vrať se. Fíku, uklid si bordel pod postelí, teda pod gaučem. Máš tam myši, ne? Ne. Audě.